Ve vzdušných bitvách druhé světové války si jeden letoun vybojoval pověst nejlepší stíhačky své doby. P-51 Mustang. Skvělá kombinace rychlosti, doletu a palebné síly. Pomocí počítačové animace se ocitnete v kokpitu Mustangu a zúčastníte se soubojů na život a na smrt s nejlepšími protivníky v Evropě i v Tichomoří. S Messerschmittem Bf-109, s japonskými Zery i s německými proudovými stíhačkami. Zblízka vám ukážeme taktiku stíhacích soubojů druhé světové války. Česká televize uvádí americkou dokumentární sérii Letečtí stíhači v boji. Druhá řada, část 6. P-51 Mustang. 2. listopad 1944. 16 P-51 Mustang z 352. stíhací skupiny Bastards of Bodny s modrými čumáky směřovalo do nitra nepřátelského území. Kapitán Donald S. Bryan vedl 8 Mustangů, aby se připojili ke skupině bombardérů B-17, které měly doprovázet na cíl. Tím byla rafinérie ropy ve městě Meersburg v Německu. Naším úkolem byl doprovod bombardérů. Byli jsme už nad Německem, ale zatím jsme se s bombardéry nesetkali. Bryanova skupina objevila v menší výšce pod sebou velkou formaci 50 německých stíhaček. Přestože měli Němci převahu 3:1, Don Bryan vedl své muže do útoku. Museli jsme se dostat mezi ně, být dostatečně rychlí, aby nestihli zareagovat. A některého z těch bastardů sestřelit. Oblohou se rozléhal řev 8 motorů Rolls-Royce Merlin hnaných do maximálních otáček. Udělali jsme všechno, abychom dostali z motoru maximální výkon. Ale když jsme byli blíž, snažili jsme se zpomalit. Mustangům se ku podivu podařilo přiblížit zcela nepozorovaně. Bryan zaútočil na jednu 109 a rozstřílel ji dřív, než pilot stačil vůbec zareagovat. Viděl jsem, jak mu uniká chladící kapalina. Takový závoj bílého kouře. Bryan vybral steč. Útok Mustangů splnil svůj účel. Messerschmitty se rozprchly. Přesně o to nám šlo. Rozehnat je. Najednou byla kolem ohromná skrumáž letadel. Jen mezi nimi bylo zatraceně málo P-51. Don Bryan se dostal za ocas další Bf-109. Citlivě pracoval s řídící pákou a s pákou ovládání motoru. P-51D byl tím nejlepším letadlem, jaké kdo do té doby postavil. Všechno bylo přesně tam, kde jste to očekávali. Když jste položili levou ruku na boční panel, nahmatali jste ovládání klapek a vyvážení. Nad tím byla páka ovládání motoru. Perfektně fungovalo automatické nastavení vrtule. Přístroje byly uspořádané přehledně a logicky. Bryan měl prst na spoušti, když se v rádiu ozval zoufalý výkřik. Bryan měl na 6. hodině Messerschmitt. Zareagoval naprosto chladnokrevně. Vše, co jste museli udělat, bylo přitáhnout na břicho, dát plná křidélka a vyšlápnout opačnou nohu. Když jste měli dostatečnou rychlost, tak jste udělali sudový výkrut. Vytratili jste rychlost a potom jste mohli začít znovu stoupat. Bryan sice Němci zmizel, ale ztratil se i zbytku své letky.
Nedělali ten výkrut se mnou, tak mi prostě uletěli. Brian hledal další příležitost k sestřelu. Uviděl formaci 8 BF-109 směřující k bombardérům B-17. Brian se rozhodl napadnout poslední letoun formace. Dostal se za něho do naprosto ideální pozice. Vždy jsem si vybíral toho posledního. Brian sestřelil poslední 109 formace a otočil ostře doprava. Najednou se před přídí Mustangu objevila další 109. Brian rychle vyřídil i tohoto protivníka. Byl to jeho druhý sestřel během několika sekund. Dělo se tolik věcí najednou. A strašně rychle. Jen jsem si říkal, ten chlap je vyřízený. Kde pak je další? Brian začal klesat do míst, kde probíhala vzdušná bitva a hledal nový cíl. Ale protože se ztratil svému číslu 2, neměl mu kdo krýt záda. Ve zpětném zrcátku zahlédl záblesky. Na 6. hodině měl další 109. Brian udělal prudký výpad vlevo a hned na to souvrat. Ale Němec si na jeho Mustang brousil zuby a nemínil pronásledování vzdát. Letěl jsem na nejlepší verzi Mustangu a ten chlap mě pomalu dostával. Začínal mě oblévat pot. Německý pilot byl lepší než všichni, se kterými se Brian dosud setkal. Bude muset ve svém Mustangu podstoupit nejtěžší zkoušku. Rychlost byla pro P-51 Mustang a celý program jeho vývoje charakteristická od samého začátku. Když britský ministr letectví navrhoval v roce 1940, aby North American Aviation otevřela novou linku na výrobu letounů P-40 pro RAF, firma místo toho nabídla postavit úplně nový letoun a slíbila dodávky v co nejkratším čase. O pouhých 127 dní později byl první prototyp Mustangu vytažen z hangáru. Novou stíhačku poháněl stejný motor s výkonem 1100 koní, jakým byl vybaven P-40. Ale aerodynamicky byl Mustang zcela odlišný. Používal laminární profil křídla. Na rozdíl od do té doby používaných profilů mělo křídlo Mustangu náběžnou hranu s menším poloměrem a největší tloušťku uprostřed hloubky profilu. Zakřivení profilu na horní a spodní straně bylo jen mírně odlišné. Tento pokrokový profil snižoval odpor vzduchu a zajišťoval laminární proudění na větší ploše. Umožňovalo to dosažení vyšší rychlosti a zvyšovalo vztlak. Díky tomu dosahoval prototyp rychlosti 615 km v hodině. To bylo mnohem víc než P-40 a dokonce víc než britský Spitfire. Když byly modernizované verze P-51 vybaveny motorem Rolls-Royce Merlin s výkonem 1700 koní, ukázal se skutečný potenciál nového draku. Rolls-Royce Merlin měl všechno. Měl přebytek výkonu. Když jste mu naložili, tak vyrazil a bylo to, jako byste jeli z kopce. Poslední verze Mustangu byla vyzbrojena 6 kulometry ráže 12,7 mm a dosahovala maximální rychlosti 700 km v hodině. Mustang P-51 překonával 109 i 190 ve všech výškách. V porovnání s nejpoužívanější německou stíhačkou Bf-109 měl Mustang převahu prakticky ve všech parametrech. Byl výrazně rychlejší, trochu obratnější, měl mnohem větší dolet a větší dostup. Ale nyní byl Brian napaden 109, která byla všechno jen neobyčejná. Nedokázal Němce překonat ve stoupání a jeho Mustang se ocitl na hranici pádové rychlosti. 109 jsme v té době považovali za snadnou kořist, takže jsem byl dost překvapený, že tahle měla větší výkon než můj Mustang.
Brian se pokusil uniknout střemhlavým letem. 109 se bez obtíží udržela v závěsu za ním. Kyslíková maska měla při přetížení 4G sedět na svém místě, ale musel jsem jí držet, protože, jak jsem se potil, sklouzla mi na bradu. Němec se zase o kousek přiblížil. Byl obratnější. Začínal mě v zatáčce dotahovat a začal po mně střílet. Říkám po mně, ne do mě. Kdyby se trefil, dostal by mě. Brian si uvědomil, že jediným způsobem, jak se z toho dostat, je použít jeden nouzový únikový manévr, který si občas zkoušel. Museli jste v ostré zatáčce přitáhnout řídící páku, vykopnout spodní směrovku, vrazit knipl dopředu a srovnat do neutrální polohy. Tento dech beroucí obrat by se dal nazvat kopaný vstup do vývrtky ze zatáčky. Prudkým přitažením řídící páky letoun v zatáčce ztratil rychlost. Vyšlápnutí směrovky otočilo příď letounu dolů a gyroskopický moment vrtule otočil letoun podél podélné osy proti směru hodinových ručiček. Potom Brian potlačil a vyrovnal řízení do neutrální polohy. Takový divoký manévr si mohl dovolit jen skutečně zkušený pilot. Brian prudce přitáhl. Hlavou jsem narazil do překrytu. Moment od vrtule mě otočil. Rychlost spadla na nulu a než se letoun zase chytil, tak jsem ztratil 700 metrů výšky. Ale prakticky to znamenalo, že jsem se tomu chlapovi za mým ocasem ve zlomku sekundy ztratil. Pilot odvážným manévrem unikl téměř jisté smrti. Mustang se řítil nějakých 5-6 sekund neřízeným pádem, než vrtule opět zabrala. Brian přežil. Ofous. A to si pište, že jsem ho nemínil pronásledovat. Ale Brian se neodpoutal, aby letěl domů. Byl stále uprostřed zuřivé letecké bitvy. Letadla byla úplně všude, jenže Němců bylo zatraceně hodně a Američanů zatraceně málo. Brian pod sebou spatřil nějaký americký letoun s nevítaným doprovodem. Brian byl tady, BF-109 byla zde a pronásledovala některého z jeho kolegů od peruti skrze mraky pod nimi. Brian musel svého kolegu zachránit. Udělal šikmý zvrat a přešel do útoku. Listopad 1944. Pilot Mustangu Don Brian bojoval o život proti přesile Němců. Teď přešel do střemhlavého letu, aby zachránil kolegu z peruti. S převahou výšky a rychlosti byl připravený zaútočit. Pokud dojde k souboji dvou letadel s porovnatelnými výkony, ten, kdo má na své straně převahu výšky a rychlosti, je ve výhodě. Brian vypálil krátkou dávku. Překvapený pilot 109 udělal úhybný manévr a přešel do střemhlavého letu. Brian svůj cíl pronásledoval až do mraku. Silueta německého letounu vyplnila zaměřovač. 6 kulometů Mustangu vychrlilo dávku. Třetí sestřel toho dne. Brian se připojil k jinému Mustangu na pozici jeho čísla 2. Ale všude kolem byly stále nepřátelské stíhačky. Při letu ve výšce 3000 metrů Brian zahlédl 209 letící na vstřícném kurzu o 1500 metrů níž. Brianovi zbývaly náboje už jen ve 2 kilometrech.
Docházela mi munice. Nakonec jsem poslední 2 letadla sestřelil jen 2 vnitřními kulomety. Ale Brian nemínil 109 nechat uletět. Oba Mustangy udělali zvrat a dostali se do pozice přímo za Němci. Brian poslal druhý letoun v plamenech k zemi. Potom přiložil pod kotel a začal se dotahovat na vedoucího. Ve vzdálenosti sotva 80 metrů stiskl spoušť. Upadla mu celá vnější část křídla. Zavrtal se do mraku. Chci říct, že skončil ve vývrtce doleva. A bylo to. Mustangy nabrali výšku a zamířili zpět na základnu. Z 38 letadel sestřelených ten den měl Brian na svém kontě 5. Užili jsme si soubojů víc, než je zdrávo. Don Brian byl vyznamenán záslužným leteckým křížem DFC za mimořádně úspěšné splnění úkolu. Akce hluboko nad nepřátelským územím. Tuto akci by nebylo možné uskutečnit bez další legendární vlastnosti Mustangu – dlouhého doletu. Laminární profil a aerodynamický jemně tvarovaný drak Mustangu kladli malý odpor a přispívali k úspoře paliva. Z 5,5 tisíce kilogramů, což byla maximální vzletová hmotnost Mustangu, tvořilo palivo více než čtvrtinu. S přídavnými nádržemi doletěl 2600 kilometrů. 2krát víc než kterákoliv jiná jednomotorová spojenecká stíhačka. Günter Rahl, německé stíhací ESO, prohlašoval o Mustangu, že byl schopen dělat 6 hodin to, co 109 pouhých 90 minut. Bylo úžasné, že Mustang dokázal vzlétnout třeba z Duxfordu v Anglii, doletět nad Berlín, splnit úkol a vrátit se zpět. Mustangy si vybojovali reputaci nad Evropou, ale sloužili i v Tichomoří. Tam to byly jediné jednomotorové stíhačky, které byly schopné doprovázet bombardéry z Iwo Jimy nad japonské mateřské ostrovy, téměř 2500 kilometrů. Piloti sami si říkali Tokijský klub a výhody členství: mizerné počasí, vyčerpávající let, hustá protiletadlová palba a nepřátelské stíhačky. Kterákoliv z nich vás mohla dostat. 23. červen 1945, 9 hodin 38 minut dopoledne. Mustangy 47. stíhací perutě ze základny Iwo Jima byly na velmi dlouhé misi. Měli napadnout leteckou základnu severně od Tokia s cílem eliminovat hrozbu japonských stíhaček americkým bombardérům. Poručík Robert Skemera byl vedoucím dvojice 4členné letky. Já jsem se držel blízko ostatních, abych nemusel být pořád ve střehu. S udržením pozornosti jsem měl občas problém. Na Mustangu nebylo nejúnavnější, že uvnitř bylo horko, nebo že to bylo nepohodlné. Nejhorší byl hluk. Neustálý hluk vás úplně vyčerpal. Jakmile se ocitli nad japonskou pevninou, únava a nuda byly pryč. 4 Mustangy z Kemerovy letky se připravili k boji. Nabrali jsme výšku a zamířili na západ. Čekali jsme, že najdeme letiště plné letadel, která budeme ostřelovat. Místo toho byla ve vzduchu. 7 japonských stíhaček bylo na 9. hodině dole. 17 dalších bylo na 7. hodině nahoře. A jedna z nich měla z Kemerův zaměřovači. Uviděl jsem trasírky letící kolem mé kabiny.
Opustil jsem formaci. To nebylo úplně správné, normálně se formace neopouští, ale když po vás někdo střílí, kašlete na instrukce. Prostě jsem chtěl vypadnout. Skemera a jeho číslo 2 John Scanlon zatočili prudce vlevo, protože obloha se proměnila ve změť trasírek křižujících se všemi směry. Byla to obrovská bitva, všichni proti všem. Před přídí Skemerova letounu se objevilo Zero. Mustang patřil mezi první letadla, která byla vybavena reflexním gyroskopickým zaměřovačem, který dokázal spočítat potřebné předsazení zaměřeného cíle. Přibližné rozpětí křídel cíle, to bylo odhadem 12 metrů, jste nastavili na zaměřovač. Ten spočítal předsazení a vám stačilo umístit záměrný obrazec na cíl. Skemerův zaměřovač provedl opravu, takže stačilo stisknout spoušť. Poškozené Zero klesalo k zemi. Potom Skemera zahlédl 2 stíhačky N1K George dole na 9. hodině. N1K2J byl nejnovější typ japonské stíhačky, který pro americká letadla představoval skutečnou hrozbu. George byl vyzbrojen účinnými kanóny, ale Mustangy byly rychlejší a měly větší dostup. Skemera otočil Mustang a zaútočil s třemhlavým letem. červen 1945. Poručík Bob Skemera a jeho číslo 2 John Scanlon se uprostřed velké letecké bitvy přiblížili ke dvojici japonských stíhaček George. Řekl jsem mu, jsou tu 2 letadla. Když se to povede, já sundám vedoucího a ty jeho dvojku. Já se dotáhl na vedoucího, ale on na tu dvojku nestřílel. Skemera zaměřil a vypálil tedy dávku na japonské číslo 2. Padal k zemi a tak jsem pak šel po vedoucím. Bez problémů jsem ho dostal do zaměřovače a sestřelil. Druhé Skemerovo vítězství. To byla jeho taktika, rychle udeřit a provést úhybný manévr. Vypálil jsem jen krátkou dávku. Nechtěl jsem zavařit kulomety a navíc to bylo zbytečné, protože japonská letadla nebyla pancéřovaná. Bylo snadné je sestřelit, žádný problém. Skemera pronásledoval další japonské stroje. 3 z nich zasáhl. Kamkoliv jsem zamířil, tak tam bylo japonské letadlo. Měl jsem dost starostí s tím, abych se s nějakým nesrazil. Najednou se nad jeho kabinou myhly trasírky. Ze 6. hodiny na něho s převahou výšky útočil KI-84 Frank, nejrychlejší stíhací letoun v japonském arzenálu. Skemera zahnul prudce doleva. Pilot Franku udělal zásadní chybu, letěl příliš rychle, minul, přitáhl a přešel do stoupání. Skemera se vrátil, přešel do stoupání a umístil záměrný obrazec na cíl. Záměrný obrazec byl skoro na kapotě motoru. Nemohl jsem ho dostatečně předsadit. Byl jsem skoro na pádové rychlosti. Těsně předtím, než letoun přešel do pádu, vypálil Skemera krátkou dávku. Hořící japonská stíhačka se zřítila přímo před přídí jeho letounu. 3. sestřel. Skemera začal znovu prohledávat oblohu. Uviděl jsem před sebou jeden japonský letoun. Jakmile mě spatřil, udělal zvrat a letěl střemhlav k zemi. Nemohl jsem ho sestřelit, ale mohl jsem ho pronásledovat. Skemera ve střemhlavém letu pronásledoval osamoceného Japonce, ale začínal mít obavy o stav paliva. Řekl jsem si, kašlu na něj, nechám ho letět.
Přitáhl jsem a přebytek rychlosti jsem využil, abych nabral výšku. Po všech těch manévrech zůstal Skemera sám. Nikde kolem nebylo žádné americké letadlo. Najednou vlevo cosi zahlédl. Došlo mi, že se Scanlon stále drží na pozici 2. Nečekal jsem, že by to mohl dokázat. Bylo to neuvěřitelné, ale číslo 2 po něm opakovalo všechny ty divoké manévry. Rozhodli se zamířit k místu, kde se měla formace znovu shromáždit. Chtěl jsem, aby letěl dál ode mě, abychom se mohli navzájem hlídat. Když letíte s rozestupem asi 400 metrů a děláte mírné zatáčky, můžete si navzájem kontrolovat, jestli za vámi není nepřítel. Nedostali se daleko, když Skemera spozoroval Zero přímo za ocasem Scanlonova Mustangu. Točil jsem proti němu, ale nemohl jsem ho dostat. Křičel jsem do rádia, dělej něco, máš za sebou Japonce. Ale bylo příliš pozdě. Granáty z 20 mm kanónu zasáhly křídlo Scanlonova Mustangu a zapálili ho. Odhodil kryt a vyskočil, protože v kabině muselo být určitě pěkné horko. Skemera kroužil kolem padáku svého čísla 2 a střílel po každém japonském letadle, které se přiblížilo. Nepřestával jsem po nich střílet. Držel jsem je dál od Johna, ale začínala mi docházet munice. Nejprve došla 4 vnějším kulometům. Stříleli jen 2 vnitřní. Když už pro svého kolegu nemohl nic víc udělat, Skemera se odpoutal a zamířil k domovu. Na základně na ostrově Iwo Jima přistál 8 hodin a 17 minut po vzletu s prázdnými zásobníky, ale stále ještě s 200 litry paliva v nádržích. Skemerovi byly uznány 3 sestřely a 4 poškozené letouny. John Scanlon se bohužel nevrátil po válce živý domů. Asi o 3 roky později jsem četl v novinách jeden malý článek. 2 nebo 3 ženy byly osvobozeny z obvinění z válečných zločinů. Jejich válečným zločinem bylo, že propustili Scanlona z ošetřovny do spáru pouliční chátry, která požadovala jeho vydání. Propustili ho a Dav ho lynčoval. Tak jsem se dozvěděl, co se s ním stalo. Klidně bych se vzdal svých 3 sestřelů, kdyby mu to zachránilo život. Ale to bohužel nejde. Mustangy přispěly významnou měrou k vítězství spojenců v Tichomoří. Smetli z oblohy většinu japonských stíhaček, které ohrožovaly americké bombardéry. V Evropě byli piloti Mustangů mezi prvními, kteří se střetli s novou nebezpečnou zbraní z arzenálu Třetí říše s proudovými stíhačkami. 7. duben 1945. Osamocený P-150D Mustang letěl nad velkou formací bombardérů B-24 mířících do Německa. Poručík Richard Candelaria byl první, kdo se dostal nad bombardéry do pozice výškového krytí. Zbytek peruti se ztratil při stoupání v mracích. Dosáhl jsem bodu setkání asi o 3-4 minuty dřív, než dorazil zbytek peruti. Oni hlásili, budeme tam za 2-3 minuty. Candelaria vyhlížel z kabiny a prohledával oblohu. Verze D Mustangu byla vybavena typickým bublinovým krytem kabiny, který proti předchozím verzím významně zlepšil výhled. Ve verzi D jste měli perfektní výhled kolem dokola. To bylo důležité, protože radarem Mustangu byly jen vaše oči. Na 7. hodině dole poručík něco spozoroval. Nejdříve jsem viděl jen malý bod, který se rychle zvětšoval. Potom jsem usoudil, že to bude ME-262, podle toho, jak rychle se blížil. Už jednou předtím jsem ho viděl. Zkoušel jsem ho pronásledovat, ale neměl jsem šanci.
Messerschmitt 262 byl prvním operačně nasazeným proudovým letounem na světě. Přinesl řadu technických novinek, které se uplatnily v budoucích leteckých soubojích. 262 byla o 160 km v hodině rychlejší, mnohem silněji vyzbrojená a měla lepší stoupavost. Ale pomalejší Mustang ji dokázal vymanévrovat a měl větší dostup. Výšku dokázal pilot Mustangu vyměnit za rychlost. ...262 byly tady a rychle se blížily k bombardérům. Candelaria byl zde, samotný Mustang proti dvěma proudovým stíhačkám. Jediný způsob, jak je zastavit, bylo letět přímo proti nim. Candelaria udělal zatáčku a přešel do střemhlavého letu. Mustang zrychlil na 770 km v hodině. Jeho motor Merlin vil ve vysokých otáčkách. Obloukem se na vstřícném kurzu blížil k nepřátelským proudovým letounům. 7. duben 1945. Poručík Richard Candelaria klesal střemhlavým letem přímo proti dvojici německých proudových stíhaček, které ohrožovaly sestavu amerických bombardérů. Předsadil prostřelbu na rychlý cíl, ale Němci ho překvapili. Naše zbližovací rychlost byla obrovská. Najednou udělali něco, co jsem nepředpokládal. Zvětšili úhel klesání. Ne moc, jen trochu. Ale to stačilo, protože jsem je nedokázal dostat do zaměřovače. Němci udělali jednoduchý, ale velmi účinný manévr. Candelaria tlačil letoun, až dosáhl limitu negativního přetížení. Kdyby ještě více potlačil, hrozila mu ztráta vědomí z překrvení mozku, takzvaný red out. Němci proklouzli pod ním. Candelaria musel něco udělat. Blížili se, aby mě podlétli. Ještě stále jsem měl podvěšené přídavné palivové nádrže. Odhodil jsem je a doufal, že je třeba zasáhnout. Německé proudové stíhačky prudce uhnuly vlevo a snažili se ho donutit změnit kurz směrem od bombardérů. Candelaria udělal rychlý propočet, změnil kurz a pokračoval v útoku. Udělali zvrat. Výměna výšky za rychlost. Šel jsem dolů a potom jsem začal přitahovat. Letěl jsem rychlostí nějakých 780, možná 800 km v hodině. Candelariův zvrat ho dostal na vnitřní stranu zatáčky jeho protivníků. Zatímco proudové stíhačky točily doprava směrem k bombardérům, dokázal se dotáhnout na vedoucího. Candelaria stiskl spoušť. Vypadalo to, jako když se něco zablískalo za jeho kabinou a pravý motor začal kouřit. Černý kouř. Věděl jsem, že jsem ho zasáhl minimálně do motoru. Poškozená proudová stíhačka se řítila do mraku dole. Candelaria si nebyl jistý, jestli Messerschmitt 262 sestřelil nebo ne, ale neměl čas nad tím přemýšlet. Když jsem začal vyrovnávat, viděl jsem proletět kolem svého pravého křídla něco, co vypadalo jako ohnivý tenisák. Můj technik mi nad kabinu přidělal 2 zpětná zrcátka. Malá kulatá zrcátka. Když jsem se do nich podíval, viděl jsem přímo za sebou obrovský čumák letadla. Zatímco Candelaria bojoval s vedoucím německé dvojice, jeho dvojka se mu dostala na 6. hodinu. Uhnul jsem ostře vlevo, protože bombardéry byly vpravo. A jak mě začal pronásledovat, tak jsem ho tím manévrem od nich odlákal. Tříštivotrhavý granát z německého 30 mm kanónu zasáhl pravé křídlo amerického stroje. Letoun se otřásl, ale pokračoval v zatáčce. Německý proudový letoun nedokázal udělat stejně utaženou zatáčku jako Mustang a brzy ho předlétl. Otočil jsem zpět doprava a snažil se ho dostat, ale byl příliš rychlý. Německá proudová stíhačka se bez obtíží dostala z dostřelu.
Pokračovala ve střemhlavém letu a vzdálila se. Candelariův letoun byl poškozen, ale nebyl vyřazen z boje. Přestože pilot bojoval proti přesile nejmodernějších stíhaček druhé světové války, dokázal ve svém Mustangu zvítězit. Když vystoupal zpět nad bombardéry B-24, byla obloha kolem prázdná. Ale bylo to ticho před bouří. Najednou jsem viděl, jak se z oblačné přikrývky pode mnou vynořila skupina letadel. Když jsem se rozhlédl a viděl všude kolem sebe černé kříže, tak jsem si říkal, no nazdar, tohle bude perný souboj. Bože, modlil jsem se, abych potkal nějaké to nepřátelské letadlo, třeba dvojici nebo i trojici, ale nemuseli to být všechny naráz. Candelaria byl tady. Pod ním bylo 15 německých 109 stoupajících směrem k bombardérům. A znovu byl Richard Candelaria jediným mužem, který jim stál v cestě. Přidal plyn a řítil se do souboje. Jeho cílem byl letoun vedoucího celé skupiny. Měl nažluto natřený předek letadla, od kabiny po vrtulový kužel. Byla to dost jasná žlutá barva. Ten chlap chtěl, aby ho bylo vidět. Tak mě napadlo, že nejlepší bude sestřelit ho. Candelaria se chystal ke střelbě. Chtěl jsem ho trochu předsadit, ale potom jsem si uvědomil, že to nepůjde. Kdybych to udělal, mohl jsem zasáhnout vlastní bombardéry. Zbloudilé projektily mohly zasáhnout bombardéry. To Candelaria nechtěl riskovat. Místo toho se rozhodl proletět pod německými letadly a udělat souvrat. Tím by se dostal do polohy, ze které by neohrožoval střelbou vlastní letadla. Proletěl jsem pod ním. Byl jsem v pravé zatáčce. Proletěl jsem pod ním zleva a točil za něho. Candelaria přitáhl řídící páku a přetížení 6G ho vmáčklo do sede. 109 zahájila palbu na jednu B-24. Střílela na velkou vzdálenost a granáty létaly velkým obloukem. Jeden z motorů nejbližšího bombardéru začal hořet. Vracel jsem se a chtěl jsem se dostat za něho, když začal manévrovat. Pilot 109 se snažil Candelariu setřást. Pokaždé, když jsem se ho snažil zaměřit, udělal nějaký úhybný manévr. Vždy udělal nějakou parádičku a já jsem kolem něho létal ze strany na stranu. Za Mustang se zavěsila další 109, aby umožnila zkušenému veliteli zbavit se Američana. Vzdušný balet se smrtí pokračoval. Messerschmitt zatočil vlevo a zahájil utažený přemet. Snažili jsme se jeden druhého vymanévrovat. Když byl na vrcholu přemetu, na zádech, já jsem byl stále ještě pod ním. Zvedl jsem hlavu a on také. A dívali jsme se na sebe. Zkušený německý pilot začal Američana dotahovat. Jestli Candelaria něco neudělá, určitě bude sestřelen. Duben 1945. Poručík Richard Candelaria měl za ocasem zkušeného německého pilota. Pilot Mustangu se rozhodl pro riskantní manévr, aby se Němce zbavil. Candelaria prudce stáhl plyn a vykopl směrovku, aby zatáčivý moment prudce otočil jeho stroj za 109, která prolétala okolo. Kdyby se Candelaria dostal pod hranici pádové rychlosti, padající Mustang by se stal snadnou kořistí. Přitáhl jsem jen tolik, abych se nedostal na hranici pádu. Když jsem to udělal a řízení úplně změklo, vykopl jsem směrovku a Mustang se otočil skoro dokola. Candelaria se dostal za Němce. Nedokázal jsem ho zaměřit. Otočka byla tak rychlá, že gyroskopický zaměřovač nestihl dělat opravu. Jen jsem odhadl, kde asi může být a stiskl jsem spoušť.
Začal kouřit a pomalými výkruty klesal dolů. Letěl jsem za ním. Odhodil překryt kabiny a viděl jsem ho vyskočit. Letadlo narazilo do stromu. Bylo to těžce vybojované vítězství. A navíc skupina 109 toužila pomstít svého velitele. Když Candelaria vyrovnal do horizontu, proletěli mu nad kabinou trasírky střel. Jedna 109 se rychle blížila. Američan unikl levým skluzem. Němec ho předlétl a Candelaria se vrátil pravou zatáčkou zpět. Několik přesných zásahů donutilo německého pilota opustit letoun. Musel jsem provést zase únik, protože za mnou bylo další letadlo. Zbylé 109 začaly kroužit v Loveberryho kruhu v obranném manévru, který jim zajišťoval vzájemnou ochranu. Ale Candelaria se nechtěl nechat vyšachovat. Rozhodl se proletět napříč kruhem a doufal, že sestřelí nepřátelské letadlo dřív, než ho ostatní dokážou zaměřit. Letěl jsem blíž a blíž, až se mi naskytla další příležitost ke střelbě. Další 109 šla k zemi, ale jiná se mu okamžitě pověsila na 6. hodinu. Candelaria udělal prudký únik vpravo. Němec ho následoval. Nepochyboval jsem, že ho vymanévruji. Byli jsme ve velmi utažené pravé zatáčce a 109 točila doprava hůř. Candelaria se pomalu dotahoval na svého protivníka, ale Němec se nesnažil uniknout. Po několika zatáčkách se Candelaria dostal do střeleckého úhlu. Jeho 6 kulometů vychrlilo další dávku. Letadlo prudce zalomilo dráhu letu, škrtlo křídlem o zem, udělalo salto a explodovalo. Udělal jsem ostrou zatáčku doprava a hned potom doleva, abych se třásl případné pronásledovatele. Konečně se objevili další členové Candelariovy perutě. Zbylé Messerschmitty se odpoutali a zmizeli v mracích. Richard Candelaria dosáhl sám 4 potvrzených sestřelů Messerschmittů Bf-109 a jednoho pravděpodobného sestřelu proudového ME-262. Letěl jsem domů, což bylo zhruba 150 kilometrů. Celou cestu se mi klepala kolena. Nevím, jestli to byl adrenalin nebo co to bylo, ale kolena se mi třásla. Říkal jsem si, chlapče, měl jsi na mále. Měl jsem zatraceně na mále. Muži jako Richard Candelaria udělali z P-150 nejúspěšnější stíhací letoun v historii leteckých bojů. Jen v Evropě Mustangy sestřelili 4950 nepřátelských letadel. Žádný jiný spojenecký stíhací letoun takového počtu nedosáhl. Mustang se stal ikonou druhé světové války. Ale tato legenda žije dodnes na leteckých dnech a soutěžích po celém světě. Mám to štěstí, že mohu jako civilista létat v historickém programu amerického letectva. S Mustangem létáme ve formaci s Raptory, A-10, F-15 a F-16. Když se těch pilotů zeptáte, s jakým letadlem by chtěli létat, kdyby si mohli vybrat jen jedno, všichni řeknou, že s Mustangem. Je to prostě legenda, sen každého pilota. P-51 Mustang si uchovává své kouzlo, i když to byla smrtící zbraň. Jeho elegantní tvary se staly nesmrtelným symbolem spojeneckých vzdušných sil.